krize. V těch plexisklech jsou litografie, každý tisk je jedna barva a je to tištěno na polotruslitný materiál, pauzovací papír a každý ten závěs obsahuje nejméně tři různé barevné tisky, které navzájem vytvářejí zajímavé konfigurace a je důležité, aby skrz ně procházelo světlo, protože podle teorie jednoho dánského filozofa a vědce Nielse Finzena, když skrz čistou barvu prochází světlo, může lidské tělo přijímat kosmickou energii. No tak si představte, jak je to nádherné, kdyby to současné umění tohle to využilo. Jo, tak jsem si zkusila udělat takové pokusy, že ty své práce v těch pensisklech jsem zavěšovala před okna, aby to krásně zářilo skrze teda působením slunečních paprsků, aby celá lidé, kteří o tom nevěděli, tak mi říkali svoje pocity. A já jsem byla velice šťastná, že to funguje.